Za mnou! Pálte dle uvážení! Jdu na to! Za mnou! Jistě, rozumím! Vidím je! Zasáhnul jsem ho! Je pryč! Držte pozice! Jdu na to! Ještě, rozumím! Tamhle jsou! Pálte dle uvážení! Ještě rozumím! Jistě, rozumím. Nepřítel spatřen! Rozumím. Jistě, rozumím. Pálte dle uvážení! Vizuální kontakt!
nepřítel! Nepřítel zasáhnul jsem ho! Přítel! Zasáhnul jsem ho! Nestřílet! Jdu na to! Jasně! Vidím je! Vizuální kontakt! Nepřítel! Za mnou! Jasně. Jistě, rozumím.
Máte dle uvážení! Nepřítel! Je po něm! Tamhle jsou! Spatřen!